Zdarec lidi, dneska se podíváme kousek za Ostravu na Dihlovskou loděnici a pojedeme na kolech. Jak můžete vidět za mnou, mám tady svého oře, se kterým jsem procestoval velký kus Česka a Slovenska. Video budete mít tady nahoře. Myslím, že to bude tady. Tady? Když se na to budete dělat, tak to bude tady, ne? Asi tady. Video budete mít tady. A dneska se podíváme kousek za Ostravu na Dihlovskou loděnici, kam jsem kdysi s taťkou, s mamkou, se sestrou jsme jezdili na výlety a kde bývaly celkem krásné country koncerty a řeknu vám, které známé osobnosti tam vystupovali. Takže jdeme na to. Tak přijel jsem pro Destra. Ne. Trošku se nám začalo stmívat, respektive bouří, ale na dešť to moc nevypadá, takže vyrážíme. Tak lidi, nacházíme se u první zastávky, zhruba 3 km za Porubou. Je to asi kilometr za Martinovem a nacházíme se u rybníku Štěpán, který kdysi vlastně býval trošku hezčí. Teďkom je spíš prorostlý rákosím a jak vidíte, teď mi vypadlo, co to je to zelené. Synice, pokrytý synicemi. Ale rybám se tady daří, je tady strašně moc ptáků. Kdysi jsem tady přišel fotit, tak jsem vyfotil i ledňáčka. Byly tady straka poudí, takže příroda tady stále žije. A my teď pokračujeme dál až na lodě. Tak lidi, jsme na loděnici. Trošičku nám fouká větříček. Trošku nám pokrapalo, potom zase vysvítlo sluníčko. Teďka máme příjemně pod mrakem, ale je teplo. A my už jsme tady na loděnici. A tadyhle můžete vidět ten malinký koncertní můsteček, na kterém vlastně, když já jsem byl malý, mohlo by mít kolem 10-12 let, tak jsme tady s taťkou, s mamkou, se sestrou jezdili a hrával tady svoje písničky, třeba Karel Plíhal, hrál tady Nosorožce, známou písničku. Přivedl jsem domů božce nádhernýho Nosorožce, originál Nosorožce, koupil jsem ho v hospodě. Hráli tady i Bratři Nedvědové. Zvony zvoní jen chvíli, ruce budou se třást a pak smoknou má lásko. Jednou jsem tady zažil i banjo band Ivana Mládka. Co bychom se báli na prachovské skály, dudlaj, dudlaj, dá. Ale fouká fakt hodně a ten mikrofon to asi nezvládne. Ale každopádně tady tohle z toho místo je pro mě takové symbolické z mého mládí. A každému, kdo žije poblíž Ostravy nebo Opavy, tak doporučuji, aby se tady jel podívat. Tady přijíždí lidé na lodích. A my za chvilinku budeme pokračovat ještě dál, takže ještě vám možná ukážu další krásná místa Ostravy a Ostravska. Tak jo lidi, já už jsem byl ustajit své kolo. Poslední záběr se doufám vyvedl. Líbil se vám?
Pokud se vám tady tohle krátké video líbilo, pro mě dlouhé, tak dejte like. Pro ty z vás, kteří jste noví, tak určitě dejte odběr. A my se s vámi pro toto video loučíme a u příštích videí se mějte zdarec.